A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Simona Babčáková. Simona Babčáková, všeobecně známá herečka, hrající ve filmech, seriálech, v divadlech, v divadle Davidským. Byla taky hostem naší show a těší nás, že přišla po letech znovu. Já jsem se chtěl, Simono, podívat na vaše webové stránky, protože jsem si říkal, že tam budou nějaké informace a tam se objevilo forbidden, zakázáno. V podstatě myslel jsem si, že to je možná jenom pro mě. Zkusil to kamarád taky forbidden, čili co se stalo? Já se tuhle informaci dozvídám od vás teď poprvé. Jsem v šoku, mám nové stránky. Nové? Nové. Někdy od prosince, od listopadu jsem na ně velice hrdá, jsou krásné. Popisujte je chvíli. No. Je tam taková pěkná fotka ve vaně. To taky, na to dojde potom. Pěkná fotka ve vaně. A program celý, takže lidi mohou vědět, jak si mě najdou, jak získají podepsané fotografie. Je to velice precizně udělané a vysoce funkční pro tu komunikaci. A teď se teda dozvídám, že jako jsou nepřístupné. Jo? Takhle. Takže já jsem asi, tak buď teda je něco špatně. No to tu to vím. Jako s provozovatelem, tak to já zítra zjistím od svého webmástra Ládi. Zdravím na Sendráž. Je to kamarád, přítel, rodinný. A tak říká už přízeň. A nebo jsem někde něco provedla a už jsem zakázaná. Jo, že byste byla čerstvě zakázaná. Že bych byla, a že... za co, ale? Já teda vůbec netuším, možná mám nějaké kontroverzní třeba názory. Myslíte, že by se na to šlo teďko tak, že by se těm lidem vyply weby takhle aspoň? No, já nevím. To myslím, že ne, ale vy jste říkala, že tam máte fotku ve vaně, tu máte i na Facebooku. Vy máte něco s vanou, že jo? Já mám, tahle fotka ve vaně je hlavně proto, že byla jako esteticky kvalitní a líbila takhle se nám. Takhle jste tam tak jako... Decentně, jak ve vaně. Decentně ve vaně. No, nejsem tam úplně normálně ve vaně, jsem tam elegantně ve vaně. Jo. Jo. Normálně ve vaně... Pardon, elegantně ve vaně, kdybyste to měla přiblížit trošku. Tak já vám to ukážu. Jsem tam prostě takhle, jo. Jo, jo. Takhle já obvykle ve vaně nebývám. Ve vaně bývám normálně prostě takhle. Takhle. Standardně. Ale tohle je, a jo. Čtu si, teda to jsem hned ukázala, že čtu si ve vaně. Ano. A vana je pro mě důležitý prvek domácnosti. Nezvládla bych žít v bytě se sprchovým koutem, protože tam já trávím třeba i hoďku denně. Hoďku takhle v těch denně. Zimních měsících. A to je můj způsob jako soustředění, relaxace, terapie. To je vlastně v tom bytě to moje místečko, protože z vany já nemůžu nikoho obsluhovat. Jo, tam je mami, dáš mi šťávu, řekni tátovi, jsem ve vaně. Aha. Takže to má několik mnoho výhod. Čili vy přijdete odpoledne domů a hajdy do vany? Víceméně, ale abych to, ano, skutečně to takhle probíhá, ale abych úplně to, i dopoledne, když třeba jsou děti v ústavech, jo. Tak já i třeba takhle dopoledne najednou si přijdu a dám si vanu. Jo. Takový plezírek, mně to přijde takový fanfaronský, jo, lidi jsou v práci a... Dobře, ale já druhá věc je, dáváte si hodně vody? Hodně vody. A to dost dlouho trvá, ne? No tak já mezi tím si udělám čajíček, jo, poumývám to nádobí, to mě nevadí. Já nikam nespěchám, že? Jo. Dopoledne, když vy ostatní jste v práci. Jo, čili vy si to tak jako rozjedete, no. A ono mezi tím za půl hodinky vám to tam nateče, no. A děláte si čaj tohle a hoplá do vody. Hoplá do vody, literaturu připravenou. A literaturu no. A pan manžel co říká? Tak to mě buď v práci. Jo. A nebo v pracovně doma, jo. Takže to ale se to nějak... Ale už je na to zvyklej. Naprosto, no. Ale se to koukal jsem, že vy jste taková aktivní na těch digitálních sítích, i ten Facebook, tak jak si no, obstaráváte. Učím se. Já jsem vlastně na ten Facebook se nechala přesvědčit kvůli propagaci improvizací. A před každou improvizací si dávám takovou anketku, kdo přišel na základě téhleté facebookové propagace. Mm-hmm. Tak za půl roku zatím nikdo... takže já doufám, že se to nějak jako začne může úročit se projevovat, a, jo.
A nebo přestanu zase komunikovat. Jo, se tam namáhat. Ale já už, když už jsem tam začala, jsem si říkala, když už tam jsem, teď pořád mě ti známí říkají, no musíš to udržovat, musíš tam psát nějaké zprávy. Ano, ano. Tak tam píšu takový různý zprávy. Ne, ale vy se ptáte na představení přímo, kdo z vás tady přišel na základě Facebooku? Já si dělám před každým představením anketu, já miluji statistiku, takže jo. Já si to vždycky jako ráda ošefuju to publikum, abych věděla. No a tak, když to tam dáte jako událost, ať tam kliknou, jestli přijdou, tak uvidíte, kolik jich to aspoň slíbí. To se dá tam poznat, no, že to někdo no, přislíbil. No, já pro jsem fanoušky. Hodně čerstvá. No. Takže tam i mi někdo slíbí, že přijde, jo? No takhle, jenom pak vidíte, kolik jich to slíbilo, stejně nepřišli, jako, ale že to aspoň slibujou třeba. Tak to a, jsem ještě ale, nezaregistrovala. Ale že druhá věc je, tak, ale děláte to proč? Že chcete být moderní? Současná. Ne, já chci mít plno v sále. Jo, plno v sále. To je jediná moje ambice, protože hrát... Ale ty rozumím. No, protože hrát jako improvizace pro poloprázdný sál je frustrující, protože zmobilizovat veškerou tu sílu ne, pro to pár chápu, lidem potom. To chápu, ale to jsou ty improvizace, co děláte s Ester Kočičkovou. S Ester Kočičkovou, no. A oni jsou na nějaký takový téma vždycky, ale vy tam zdůrazňujete, jak jsem si to prostudoval, že to není žádný feministický běsnění. Ne. Ale že ty témata souvisí, že se to jmenuje ženské... Ne, jmenuje se to Dánská hnízda, já Dánská, s tím názvem mám ráda, celou no. dobu problém. Já Proč? Tomu osobně říkám Dánská pizda, jo. Aha. Ale dát dánskou pizdu vytrženou z kontextu je taky blbý. Takhle, to zní tak, že bych možná ani já nepřišel. To zní Byl tak, jsi že na dánský bych... pizdě včera, ne? No. To zní tak, že bych tam byla jenom já, protože Ester taky nemá ráda dánskou pizdu. A my, ale jmenuje se to Dámská jízda. Jmenuje se to Dámská jízda, což byl takovej jako nějaké, aby vůbec to jo. bylo, tak se rychle vymyslel nějaký název. A já už tlačím nějaký čas jako na pilu změnit ten název, ale zatím jsme nenašli žádný dobrý. Takže kdyby někdo z diváků měl nějakou inspiraci a napsal mi na Facebook, nebo na moje internetové stránky, vysoce funkční, kde je naprosto jednoduchý formulář pro naši vzájemnou komunikaci, taky vysoce funkční, tak budu ráda, no. A když vám někdo napíše, mu odpovíte? Já odpovídám, no. Odpovídáte. No. No tak ono to jde do určitý doby. No oni moc nepíšou. Když to, já nevím, jestli se jako mě bojej, nebo mě nechtějí asi obtěžovat ty lidi, což zase jako dobrý, to zase mě neobtěžujete. Ne, třeba jo. se to potom zvedne teďko. Doufáte. No a koukal jsem, že něco taky vás rozčílilo, že jo, ten osud činoherního studia v Ústí nad Labem, což ano, je skandální. Ano, to je skandální. Co tomu říkáte, že tady zrušejí takovýhle divadlo? Asi. Já jako nechci, aby to vystříhávali. Co? To, co tady budete teď říkat? Že bych mohla mluvit jako vulgárně. Ne, to a můžete, já... protože my to vypípáme jenom. Proto... My to jenom vypí, a pozor, no. samozřejmě jsou lidi schopní odezírat, no. takže... Je to hnus. Nevím, já tomu vlastně vůbec nerozumím, já ani nechápu ty motivace, já vůbec nerozumím jako celé té kauze, jestli je to výsledkem toho, že fakt jako český národ, jako národ už tu kulturu definitivně nepotřebuje. No to s národem nesouvisí, to souvisí s pár úředníkama tam. No jasně, a tak ty úředníky tam někdo... No tak to jsou samozřejmě Češi, ty úředníci, ale jako mluvit hned o národu, mně přijde trošku brzo, že jo, tak... Tak uvidíme podle toho, jak no, se k tomu lidi ale vypadá postaví. To blbě pořád. No právě, no, že... Je to obdivuhodný něče. Buď teda je nás málo, kteří dáváme najevo nesouhlas s tím, anebo je... No ale pamatujete, když chtěli zrušit Davidský divadlo? No, to není tak dlouho pozor, zase. Tak, ale taky to vedlo, k určité mně se moc líbilo, jak nám to městská část Praha 6 podala, že je to pro nás výhodné, že budeme samostatní. A ano. To byl eufemismus, protože nám nebudou dávat dotace. Ano, ano. Jo? Což se jim podařilo, takže v tuto chvíli, prosím vás, zřizovatelem Davidského divadla není městská část Praha 6, ale umělecký soubor. Je zřizovatel. Je zřizovatel. Sám. My jsme si sami sobě zřizovatelem no. a díky podpoře nějakých jako sponzorů a dotací a zajímavé je, že ty fungujeme. Úředníci nechtějí být taky samostatní, že by bez výplaty, což je v jejich případě dotace, ano. pracovali jaksi zcela svobodně sami za svý. No. Nechtějí, ba naopak. To nechtějí, že no, jo? Ba naopak. Ale já pamatuju, že tam začali dělat průzkumy v těch okolních barácích, jestli jim vyhovuje Davidský divadlo no, no, no. a tak dále. A my tam dále. Máme paní sousedku. To taky vypípněte Horákovou. To by bylo škoda, my tam necháme tu Horákovou asi. A ta,
Ta dlouhé roky šikanovala Davidské divadlo. Jak my opravdu, my už všichni máme rodiny, tam opravdu se neděje žádný bohemský čurbes do pěti do rána každý den, jo. Tam dvakrát za rok jsou u nás premiéry, což je jediný rizikový čas, kdy se tam může zvrhnout nějaký mejdan, což s pravidelnou periodou jednou za dva roky skutečně se zvrhává. A už je takovou tradici, že pokaždé je to za asistence policie, která přijíždí už s takovým tím fakt mírumilovným schovývavým, to víte, my máme hlášení, my musíme. Volala Horáková, jsme tady. Horáková volá urnu pe Davidce Slavě. Ano, a všichni víme a potom dostaneme jako druhý den od ředitelky jako kázání, jak na základní škole, že opravdu bychom se měli a já potom se naštvu a řeknu, Ježíš Maria, jsme umělci, co dělali ve 30. letech, jo, polovina z nich prostě měla 6 milenek a frčeli na kokainu, my jsme takový hodný, slušný, suchý. Jste se teď úplně zasněla, že jo? No, tak... Já to vnímám tak, že jako my umělci bychom svým velkorysým bohemstvím měli jako probourávat koridor, ve kterým lidi potom vlastně už jako umírněně radostně nějak kráčí a proti nám už je všechno potom normální. Jo? A my, když neprobouráme koridor, jo, tak každý mejdan vypadá, že zbořil půlku města a přitom se jenom čuralo někde na sochu třeba. Jo? Jo. Při návratu domů... z restauračního zařízení. No vole, když jde tam tak jak vyprahlej, že nemá co čůrat ani, ale... A když je zpátky, tak nemá nikde veřejný záchodky a cesta je kolikrát dlouhá. Dlouhá, ale tohle to je a člověk má odvahu k těm občanským postojům. No to je pravda. Když jsem jako byla dívka, jak jsme takhle čůrali na Gottwalda. Jo, čili vy jste i odbojařili takhle. No. Jsme byli hodně aktivní občanský. Prosím vás, kde to bylo? V Šumperku. V Šumperku. No ještě, že jste tam toho Gottwalda měli, kam byste jinak chodili, no, my že? Jsme měli i Stalina. A taky dostával Stalin? No, toho jsme museli chodit zdravit na toho 1. máje. A taky dostal porci od vás? Ne, to bylo úplně jiné, tam jsme nechodili, to nebylo po cestě. Jo, tak ten... jako, že bychom si dali tour de památníky, jako to na to už potom zase nezbývala ta energie úplně. No. Ale Klema dostal svoje, ten dostal svoje, vlastně pravidelně ty pátky už potom byly takový pravidelné. Pravidelnou dávku emocí dostal. Jo. Takže ten mohl i vyrůst, ten byl tak zalejvaný, že mohl být větší. Velikej, dominanta náměstí Gottwaldova. No, ale tohle je hezký, to je pravda, že to tenkrát byl svým způsobem takový relaxační moment, že si to člověk užil. Koho sochu byste dneska chtěla před divadlem? Koho byste si tam dala, abyste si pak jako cestou domů štrejchla, tak úlevně. Koho bych si takhle chtěla... Jako ulevit si malinko, tak jako... No, musím říct, že by mě moc udělalo dobře, kdyby tam byl pan současný a pan minulý prezident. Jo, čili dvě sošky byste si dala. Jestli bych mohla... Jestli bych mohla poprosit, tak dvě. Takhle, dáme žádost na Prahu 6, ty to tam rádi udělají. A vůči nám jsou ti úředníci velice střícní, takže to určitě dopadne. A ty stránky už potom teda definitivně nepůjdou. Ale aspoň budu vědět, proč. No ale druhá pravda je, že jsou to prezidenti, tak nárok na sošku by měli. To je reálný. To je reálný, že? A na druhou stranu, ono by asi jste nebyla sama, takže možná i řada občanů z Prahy 6 by to uvítala. A vyřešilo by to právě ten nedostatek těch veřejných toalet. Jo? Lidi to by věděli, pravda. Kde. Jo? A neničili by ty stromy, které samozřejmě pod nánosem. A dalo by se tomu říkat vlastně prezidentský hajzly a bylo by to jako... Když tak vystříháte, že bylo, říkal by se tomu prezidentští hajzly. Prezidentští? Prezidentští hajzly. Výborně. Simona Babčáková.